Piccolo! Teraz príde vín, cítim to. Ty kam ideš? Nechoď. Mantitko, že to tam chrumeš? Že by krumky? Krumky? Já jsem si to usnikl. Dostatek. Máme od alkoholu. Z toho máme? Od alkoholu a cukru. A to zase štolko jsme toho nevypili náhodou. No to náhodou. Já jsem nebyl opilý ani jednou. Ani já. Dokonce jsem se vládala i rozlučit. Tak no, to byla u tebe docela změna. Že jo? No to jo. To jste nečakali. Byl jsem mile překvapen. Vybuchuje. Chceme jich napadnout? Tam jsou bez pohody. Ako Kuwait? Kuwait tu napadení. Bystrý a verný, to svědomí je. Pukáči! Ženu sa veselá pieseň, veľmi veselá pieseň. Ďalej kazne! Pukáči! Že komu je bez prej? Ty si kože jeden šťastný. Jeden je down, to mino, ale... To je asi hodně málo. Teď ich spoznáš priamo pri práci. Jeden je low mid here! Tady jsou tam poskovávaní a čekají... Hej! Kríko, kade, tade. Mají tady miny, jo, Baša. Šš, jebe. Jebe. Hej. Your squad mate's back on station. Good work. Ten, čo strieľal na teba, zo spodu dostal. Mhm. Ty tu nehač tie shock sticky, lebo... Enemy UAV active. To je čudná. Mne trefil RPGčkem, chápeš to? Ne. Jde hra. Kde? Zvědě pěste. Ale kazně. Pumkáči. Hned jich spoznáš priamo pri práci. To čo robia sa ti zapáči. Sú tady tři loudoty. Káči. Si mistr. Tak jo, to už bolo poloudout klidne. Prosím vás, pekné, to Dota má zoologickú alebo niečo podobné? Je anonymé, no tam má veľa vtáčikov. Pre boha, ja som to ale včera počul. To mám to.
A jako, ty žiješ na balkoně? Ne, he, já norma... Pod někdo svítí jsou na kous. Mám. Tu je hodná pozice. Teraz sa chudák kúkol. Nemusím, ale hraju. Já si ty. No, co tam věc kudy? To máš jako šestý máky ptáčku, ale nebo to nejde. Akorát jsem si otevřel okno, abych si vyvětral tady trošku zub. A ty žeš na to stanku, ale ne. Oni jsou tu na tlo. Ve městě ale jsou kousek. Protože já jsem na kraji města úplně. Já tady mám jenom já mu na okně, všetkých 30. Ale to na Kostarike ty bíjel hladně tam. Ale to nejde v tom pralesu. Na Kanárských ostrovoch. No to je jako, jak jsi úplně fascinovaný tím. Hej, taky škrekl, to vám mě nemůžeme to podělat. Čo máš proti jeho vtáčikom? A mně se líbí, jak jsi úplně fascinovaný. Kvůli jeho vtáčikom jsem neslyšel, že... Že jo. Tak bych ho očil, ještě přijdem na ten nich. Tačiky to nevzdávají. Jako jen to má ty kokos, já by vám na zime, ale toto keby mi robili pod oknem. Křičí, jak si koupím plynové dělo. Ale tak on se tak nepočuje, keď má sluchatka jak my. No ano, kedy dá dole, tak si skurně počut. Však to musí počuť aj mrtvý. Já to mal tak nějak ignoruju, je to tak nějak jedno. Aha. Ale můžu zkusit stáhnout mikrofon, jestli vám to no, ne, pohodě. Já si představím, že lepšie. Jsem na Bahamách, jakože. Zase jsou tam. Ale víc je vtipný, že to se ještě neslyšeli večer, třeba já ráno ve 4 stanu, jdu na raní a normálně co tady řvou žáby, to je hrozný. A tak... To bys je ubil normálně, za to číslo. Čičiš je. To je neskutečné volače. Co se stane, až udělám... No tohle taky je jeden vták. To je čo za vtáka? To je nevím, co to je za vtáka. Tady ještě muniča. Jo, to je ta alergie, ano. Vyhoňte si ho při práci. To je moje žena má alergie na čuráky. No, tak to máš smolu, no. Na čur, tak promiň. Na čuráka má alergii. To to pustí? Na jednoho. Tak to speciálního. Tak ona řekla, dej to do jednotného čísla. A ty jsi špojde, protože ty máš kokutka. Hele, já jsem tady v klidu, mám teďka říkat, že mám kokutka. Co to? Mám ne? Primary objective complete. All targets eliminated. A nahoře na tom kopce naproti nám taky, jo? Kolik jsou nám bránky, co to někdo? Ale piču. Friendly UAV on station. Já akorát jsem si koupil na perky. Ammo marking enemy. Lava. Watch your safety. Co jsi dělal s těma snipama? Nevím, ale hru před chvílou. Dobré zbraně. Jestli chcete muničák nebo shipbox, můžu vyhodit, mám boka. Muničák? To je muničák. Tak tady je vpravo munice. Jestli chceš. No, tak já tam musím dobrat, no. Tak vydrž, kde seš? Už jsem to munici dobrat. Jenom chcít. Part of your team is outside the safe zone. Mm. Hold up, piče. Friendly airstrike in the AO. Mám ho za chrbtom. Jde mi, jde mi, jde mi.
Mám dalšího. Je na close. Ze spoda od zeleného. Od tom jo. Okay. Tam ti toho jsem vyplatil. Oby dva jsou mrtví. OK. Dobrá, ne? Tak šikovnej kluk. Dneska. Mačkátko. Tady mačka si jistá. Mám jít. Ještě něco vymyslíš na mačkátko, vyspíváš to? Nevím, nič nějaké kreativné má nenapadá. Mačkátka. A kde se ženíte? Dopredu zase. Do zóny? Ne, pomaličky. Anonymous ID. Hej, pro teba padal Anonymous. Tu je. Marking enemy. To jsou dva minimálně. Mačkátka. Nehovor mi o ňom, potom ma zbytočne znervozňuješ. Ja už však na nejdu zase ubiehne dozad. Aj tu sú. Do prdele. Takže rýchlo. Mačka, gumkáči, gumkáči. Pap. Wuhu! Au! Podo piče! Enemy lethal's here! A firm! Use him drill charge! Oni asi nebudou tu daleko od celko. Žene! Já bych takto... To je dostat dobrý! Antitko, máme ho! Enemy counter UAV! Bez tyčí, ještě dojde. A vykupujou, vykupujou. Mám si dole. Ajaj. Ten byl pet. Ej! Ty na toho to stříhneš. Ještě jeden. Aslan jebat. Pod vámi se dohrává celkem zkušná bitva. Že jo? Akorát to mám náboje už. Pojď. Tady je muničák. To jste jak bylo oného, anonýmě ne. Tu tam. Já jsem neviděl, já jsem byla v stáně. Shieldujem. Já nemám shieldy, nemám box. Shieldbox můžu taky vyhodit. Ale pojďte si ho vyhodit, protože je muničák zmizí. Dobra. Jdete mi sem? Proto mi shieldbox? No kde seš? No. Dole. Jsou proti vám 4 lidi a v troch skvodoch, takže nikdo neplný. Pojdu, bacha. Nadběhni si to. Tady je to nejen. Tam je napravo. Strecha. Dávim. Dole. Ještě jeden je proti vám. Ale kde? Baráku není, ho tu nevidím. On je podle nás tam jenom ostalo, uvaznutý. Tak má asi masku ještě, já už dostávám strechy. Vydal jsem ho, ano. Je tam. Je to tam. Paráda. Gumkáči! Špíce. Je to tam, prišlo to. Pěkně. Konečně. Bontitko najbel najviac kilov.
Někdo to musel protahat.